Pěkný den přeju. Zdravím všechny lidi dobré vůle, kteří se dnes sem sešli s vidinou, kde hodnoty jako láska, mír, svoboda, svobodná informovanost jsou hodnoty číslo jedna, kde lidské zdraví je business, biznis. A chceme dokázat, že i mladá generace, nám tu není jedno a jsme tu proto a vypníme aktivitu, aby jsme něco změnili. Nebudu se vyjadřovat slovy, vyjadřím se skrze hudbu. Puste hudbu, prosím. Moje jméno je Revolta. Zdravím všechny lidi. OK, poslaň s láskou. Jde prosím mikrofon víc na vás. Všem by mikrofon víc na vás. OK, tady nějaký rebel, který nepřijímá, co mu společnost říká, to je pravda a co ne. A má svoje kritické myšlení. Naše země pláče, oči nikdo neslyší, sradu ovci nevidí, pravdu přelíží, kdo jim řekne pravdu, známe cenu všeho, ale hodnotu ničeho, jsme otroci finančního, otevřít svou mysl, tvoje otázka cí, s odpovědností za budoucnost, poslaň s láskou, chceme být z Evropské unie, každopádně, nechceme nic, co zvětšuje k světu vládě, globalizací chceme být zase nezávislí, vstoupili politici moc rukou mladých lidí, co nemají rodiny, finanční bytiny, motivy, nejsou zkažení, zabijutými systémy, prýs mafiány, vizit zaměry, nezmysly společnosti, se stali normální, že si zapůjčíme banky za obnovu, je legální, který platí obyčejní lidi ze svých daní, přidejte ten podvod, i bez přiznání, jste mladý smrad a nikdo mi nebude popírat, můžete mi být za vláza, ale umím počítat, kdo je ten průšev, rovná se banka, televize, šumistava, vláda, chceme, aby šefem každé banky byl stát, bez obušku a chceme demonstrovat. Celé Československo, dejme si slib, že právo na slovu musí nenecháme vzít. Že když bude celá, budeme sám pod pomoku, silně odhodlání za vás právo vstupu na poru. Bez noci jít vyznání, baví pleč národů, baví kuce, co kuce, postavíme k odporu. Naše země pláče, sám do obcí nevidí, pravdu celý žít, kdo jim řekne pravdu. Tomu pomůžu.
zpět pohromadě, aby si našel zájem o budoucnost našich dětí. Co dál? Našeho národa. Není to jen na vás starší, jsme tu i mladá generace. Ještě dneska vystrhneme, tak to bude.